Fialy, Karel Fiala. Děkuji zase za pivo, já už se asi budu motat. Děkuji, ono to funguje. Řad diváků, kolegové, pochopili, že už se mi začíná motat jazyk, takže jsem dostal zase pásku krásné, vlastně pivo s velkou pěnou pivoru v Litovel a už se na to moc těším. Vrátím se zpátky k tomu, že vlastně večer pro vás připravujeme zábavu, kde bude hrát na vás synchron. Bude to něco jiného než můj kolega Karel Fiala, je to DJ, moderátor, komentátor a také člověk, který má na starosti propagaci českého fialu v médiích. Ten tu bohužel dneska není, ale jsme tu pro vás my, kteří si říkáme 4T televizní Praktrial tým. Ono i 4 mušketýři byli 3, já nebo jich částečně bylo 5, takže my jsme dneska momentálně 3. Máme několik kolegů, kteří si účastní jiných sportovních podniků, vzpomínu Marička Rakouse, který dneska zvučí 300 zatáček Gustáva Havla. Máme tu kamaráda Jirku Doležela, který řeší se svou kamerou jinou akci, ale my jsme tady pro vás. Jdeme si 4T. Já jsem jmenuji Bobo Řecký, teďka právě máte mikrofon. Mám tu externího kolegu Václava Mašínku, který si Vašku koukám, že ty můžu říct, že Mašín mezi nás je 4T. Ono to podporuje tu potvrzí, to myslím, že jsme někdy 4, 5, nebo je nás 6, nebo 3. Takže já ti chci říct, že patříš mezi nás do 4T. Pak tu mám Jirku Černýho, který řeší fotky a řeší pro vás pro Pandas Patriali, pro Hašinku, pro vás. A jedním z těch kolegů je Jitralin Hart, který je